Kverunko, koukej se, co si maminka bere, jo? To už nevypadá jako mlíčko, viď? Je to mlíčko, to je čajíček pro Verču. Zkusíme, jestli ti bude chutnat, jo? To poprvý. Poprvý, furt mi koukáš, co já papám a bumbám. Tak schválně, zkusíme to, chceš to vyzkoušet? Zkoušíme to, jak ti to bude chutnat. Tak ukaž. Co? Co to je, viď? Fuj, co mi to ta mamka dává. Ještě to zkusíš? Co? To je dobrý? Je to jiný, viď, takový, ale dobrý docela, koukám. Bumbáš, ještě? Ještě? No jo, ona to chce, potvůrka. Ty bumbáš takovýhle čajíček. Co? Co to dělají za ksichtíky? Pojď ještě takhle, ať tě všichni vidějí. Po? No, tady je, hele. Tak. Ještě. Co, je to dobrý, Herčo? Ještě? Ještě chceš čajíček? Ne, už nechceš? Už ne? Nebo ještě jednou, naposled. Naposled, jo? Hm? Čouhají. No vidíš, dobrý to bylo. Ani si tak neto neskuhrala. No vidíš, a brzo už bude mrkvička, zeleninka různá a masíčko a pak ovoce a kašičky. To bude prýma, viď?